Ahoj, u mikrofonu Honza Kavlír, nacházíme se v Činkáren Čambal na Bikini Fitness Campu a vedle mě stojí Bikini Fitnesska Klaudia, ahoj. Ahoj. Jak jsi užila Bikini Fitness Camp? Užila jsem si ho velmi, velmi mě to zaujalo, bavilo mě to a hlavně posing jsem si vylepšila, co jsem chcela, čiže bylo to cílené a splnilo to účel. Jaké soutěže už za sebou máš? Minulý rok jsem se zúčastnila jesenej sezóny, byla jsem na 4 soutěžích, tuším, byl to Tatranský pohár, Dynamic Cup v Dolnom Kubíne, potom to bylo v Majstrovstva Slovenska, tuším, v Detve a to je asi všetko, tak potom byly nakonec 3. Dobré, to je vlastně zkušená závodnice na poměry Bikini Fitness Campu, ale určitě se tady toho i hodně naučila. Proč si myslíš, že se ti za 2 dny, řekněme, respektive za 1 celý den a další 2 takové půlky dne povedlo naučit tolik nových věcí? Je tam ta chuť. Člověk, když chce, tak se velmi toho veľa naučí. A někdy stačí fakt iba malý detail a to je také, že všetky ty detaily v podstatě stvoria jeden celok. Čiže na těch detailoch už musím stávat, když chcem vylepšit svoje umístění. Šla si na ten Bikini Fitness Camp s tím, že se potřebuješ naučit nějakou jednu věc a naučila jsi si tady přesně tak, jak si očekávala? Určitě nie. A povedala jsem si tak komplexně, chcem si zlepšit posing a určitě to bylo další věci, které jsem vylepšila, další informace, které jsem si povedala, aha, toto jsem nevěděla. Dobře. Je jedna věc, kterou se naučila přes jenom úplně nejvíc, anebo jedna věc, která tě překvapila nejvíc, protože si třeba myslela, že to děláš dobře, ale zjistila si, že ne? Nie je. Ale některé věci jsem si povedala, aha, zkusím to nějak takto, zkusím to jinak. Jsem ten typ, že si dám poradit. Dobře. Radili ti Saskia Cakoci, Nikola Rašíková, ale i další odborníci. Jaké to bylo přijímat ty rady od nich? Bylo to velmi pozitivné a je to také, vypočuji si názor někoho jiného, někdo pově to takýmto štýlom, někdo takýmto štýlom a já si už vezmu z toho nějaké to svoje. Lebo aj ten posing je vlastně o tom, že člověk s tím musí být stotožněný a nie je to strojené podle někoho. Doporučila by si Bikini Fitness Camp, třeba je tady v Činkáren Čambal někomu dalšímu, kdo ještě nezávodil, nebo holkám, které už třeba závodili, mají zkušenosti jako ty? Určitě ano. Keď nie sú spokojné so svojím umiestnením a na predošlých súťažiach, musí hľadať chybu v sebe. A tú chybu môžu zmeniť tým, že sú napríklad rôzne semináre, sú takéto kempy, sú individuálne hodiny a to treba zužitkovať. Dobře, děkuji za rozhovor a ať se daří na další soutěži. Ďakujem aj ja.